Ahoj, já jsem Daisy. Tohle je příběh o tom, jak se mě moji rodiče pokoušeli rozdělit s mojí první láskou. Minulý rok jsem poznala kluka jménem Bill. Byl něco starší než já byla taková ta vzorná jedničkářka a on se jen snažil nějak doklepat střední a ještě k tomu pracoval na benzínce. Moje rodina žila docela dobře. Ta jeho byla mnohem chudší. Ale mně to bylo úplně jedno, protože Bill byl ten nejpozornější a nejhodnější kluk. Byla jsem šťastná, vedle toho největšího trouby s tím nejlepším úsměvem. Jeho rodiče si mě oblíbili hned na první dobrou a jeho máma mě pořád chtěla krmit, jelikož si myslela, že jsem moc hubená. Jenže s mými rodiči to dopadlo úplně obráceně. Když jsme spolu večeřili, moji rodiče na Billa chrlili jednu otázku za druhou. Třeba, jaké máš plány do budoucna? Proč pracuješ na benzínce? Chystáš se na vysokou? Bill byl úplně v šoku, nečekal to, stejně jako já. Hrozně těžko se mu na to odpovídalo a naši ho tím dostali do úplně trapné situace. Po každé jeho odpovědi se na něj podívali takovým tím nesouhlasným pohledem. Bill rychle utekl domů a moji rodiče se hned pustili i do mě. Bill je jednoduchý a nevzbuzuje žádnou důvěru. Musíš přemýšlet o budoucnosti, Daisy. Najdi si někoho chytrého a bohatého. Říkali mi, že mě Bill potáhne s sebou dolů. Snažila jsem se s nimi hádat a vysvětlovat jim, jak úžasný Bill ve skutečnosti je. Ale oni mě ani poslouchat nechtěli. A dokonce nám zakázali se spolu vyjídat. Ale jestli oni nevyslechli mě, proč mám poslouchat já je? Ale samozřejmě, že jsme se dál spolu vyjídali. Bill byl hodně nešťastný a myslel si, že si mě nezaslouží. Snažila jsem se ho uklidnit, že to tak vůbec není, že chci být s ním. A ne s někým, koho by si vybrali moji rodiče. Tajně jsme se scházeli několik týdnů. Každý den jsem musela vymýšlet nové a nové výmluvy. Brzy mě ale rodiče prokoukli. Byli zuřiví, chápala jsem, že žádné logické argumenty ani klidné vysvětlování tady nepomůžou. Takže jsem se s nimi jen hádala. Vzali mi i telefon a počítač. A taky jsem musela domů chodit včas. Cítila jsem se jako vězeň ve svém vlastním domě. Proto jsme se začali vídat ve škole místa hodin. Velmi brzo se o tom ale rodiče dozvěděli. Přikázali Billovi, aby mě nechal na pokoji a pohrozili mu, že to nahlásí na policii. Doma mi neustále říkali, že se mi kvůli Billovi zhoršily známky. Ale úplně ignorovali ten fakt, že jsem začala školu zanedbávat až potom, co nám zakázali se vídat. Také mi zakázali chodit ven a všude mě vozili autem. Byla jsem úplně na dně, protože mě rodiče připravili o člověka, který pro mě strašně moc znamenal. A vůbec nechápali, jak dobrý ve skutečnosti je. Jediný, co na něm viděli, byly jeho špatné známky. A právě na tom stavili svoje hloupé závěry. Řekla jsem si, že když nemůžu být s Billem, tak se aspoň můžu pomstít rodičům. Jednou v noci jsem se vyplížila z domu a propíchla jim pneumatiky u auta, aby mě nemohli odvážet do školy. Když jsem to udělala, nemohla jsem uvěřit, že jsem něčeho takového vůbec schopná. A ráno jsem si užívala jejich reakci. Ale ráno se stalo něco nečekaného, i když naprosto předvídatelného. Kdybych se předtím aspoň trochu zamyslela, došlo by mi, že rodiče půjdou na policii a nahlásí, že to udělal Bill. Začali policistům vyprávět všechny situace, jak je byl špatný a ukazovat jeho fotku. Billa s jeho rodiči si přivolali na policejní stanici. Když se Billa zeptali, jestli to udělal, odpověděl ano, udělal. Bylo nařízeno, aby jeho rodina zaplatila nové pneumatiky. Už jsem to nemohla snést a přiznala jsem se, že jsem pneumatiky propíchla já. Samozřejmě, že mi nikdo nevěřil a tvrdili, že se snažím vymluvit toho neschopného kluka. A Bill naopak trval na tom, že to udělal on. Jako důkaz jsem rodičům ukázala nůž, kterým jsem to udělala a podrobně popsala, jak a co jsem kdy provedla. Teprve tehdy mi rodiče uvěřili, ale tvrdili, že jsem k tomu přistoupila pod vlivem Billa. Najednou Bill zvedl oči a řekl: poslouchejte, vím, že nejsem nejchytřejší a nejlepší volba pro Daisy, ale miluji ji a chci s ní být navždy. Nikdy jí nechci zhoršit život. Vím, že nejsem dokonalý, ale budu se snažit být pro ní tím nejlepším klukem na světě. Slova, která pronesl, mé rodiče ohromila a konečně trochu změkli. Možná si dokonce připustili, že se v něm mýlili. Svůj názor hned úplně nezměnili,
ale souhlasili, že mu dají šanci. Jsme spolu dodnes a Bill se dokonce rozhodl zkusit jít na vysokou školu. Kvůli mně. S mými rodiči to stále nebylo ideální, ale aspoň se všichni snažili vycházet vstříc. Pošlete toto video svým přátelům, aby i oni věděli, že opravdová láska dokáže překonat jakékoliv překážky.